Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní poslední přednášce z objevovny Národního zemědělského muzea v Praze. Když jsem se s kolegy z laboratoře mikrobiologie Výzkumného ústavu živočišné výroby v Praze zamýšlela nad tím, jaké téma vlastně pro tu dnešní prezentaci v rámci Noci vědců s tématem čas vybrat, tak mě napadlo, že bych vás mohla zkusit provést historií látek, jež již v průběhu času zachránili nespočet životů, ale jejich osud je sám o sobě v tuto chvíli velice nejistý. Pojďme se tedy spolu podívat na antibiotika a jejich cestu lidskou historií. Na úvod je třeba zmínit, že antibiotikum, respektive antibiotika, jsou látky, které dle pana profesora Votavy a jeho obecné lékařské mikrobiologie mohou způsobovat smrt či zastavení růstu některých mikroorganismů a které jsou nejúspěšnější formou terapie bakteriálních onemocnění, jež od svého objevení v první polovině 20. století významně dopomohly ke kontrole řady infekčních onemocnění, jež byly v dané době jednou z hlavních příčin morbidity a mortality. Pravděpodobně se vám při slově terapie, když jsme se bavili o tom, že antibiotika jsou nejúspěšnější formou terapie, vybaví nějaké například lékařské zařízení, či tady to, co ukážu na dalším snímku, nějaká určitá tableta či pilulka. Mikroorganismy však ohrožovaly lidstvo infekcemi od nepaměti a oproti běžnému předpokladu, že vystavení látkám s antibakteriálním antibiotickým účinkem je datováno až do 20. století, je známo, že antibiotika hrají v historii lidstva určitou roli již minimálně od starověku. Existují historické důkazy, že starověké civilizace používaly k léčbě infekcí různé přirozeně dostupné způsoby, například bylinky, med a dokonce i zvířecí výkaly. Jednou z nejúspěšnějších léčebných postupů byla lokální aplikace plesnivého chleba s mnoha odkazy na jeho blahodárné účinky například ve starověkém Egyptě, Číně, Srbsku, na území Řecka a Říma. Významné je také v kostech fosforující objev přítomnosti tetracyklinu, což je antibiotikum, v lidských ostatcích ze starověké Núbie, což je tato oblast na mapě, z období let 350 až 550 našeho letopočtu. Ten tetracyklín byl obsažen v kostech, a to z toho důvodu, že tetracyklín se nacházel také v dietě tehdejšího člověka. Vědecký tým, pracující dlouhodobě s kosterními pozůstatky z Núbie, potvrdil, že se antibiotikum dostalo do kostí již v průběhu života z kosterních pozůstatků těch zkoumaných osob. A zpočátku si mysleli, že je to z toho důvodu, že během hladomoru nebo sucha mohli být staří Núbíci a Egypťané nuceni jíst plesnivé zrno, protože teplé, suché, zásadité prostředí, které bylo v zásobníkách vyrobených z bahna, ve kterých bylo to zrno skladováno, mohlo být ideálním prostředím pro streptomycety, produkující právě tetracyklín. Posléze bylo zjištěno, že když dobře rostou právě tyto streptomycety, tak ve skutečnosti produkují velmi málo toho tetracyklínu, toho antibiotika. Klíčem se nakonec ukázalo být pivo. Ve velké části dnešní Afriky známé jako bossa. Bossa byla poměrně odlišná od dnešního piva, jak ho všichni známe. Byla to pravděpodobně jakási neprůhledná tekutina, která vypadala jako kaše nebo polévka a nenutně velmi alkoholická, ale vysoce výživná. Pivo tehdejší doby se však nepilo pro onen příjemný pocit spojený s jeho konzumací, ale bylo používáno přímo jako lék, například na léčení zánětů ústní dutiny, což vysvětluje přítomnost tetracyklinu i v kosterních pozůstacích čtyřletého dítěte, jež byly zkoumány.
Dalším zdrojem antimikrobiálních látek používaných po staletí je tradiční čínská medicína. Tradiční čínská medicína využívá přírodní produkty, z nichž některé jsou velice levné a snadno dostupné, a některé zase pochází například z ohrožených druhů rostlin či zvířat. Tento přístup k léčbě odnemocnění zůstává jedním z nejstarších léčebných systémů a věří se, že vznikl zhruba před 3000 lety. Čínské bylinné léky, které se v Číně užívají do dnešní doby, respektive po tisíce let pro léčbu různých infekčních chorob, jsou považovány za obrovský zdroj pro objevování nových léků. A proto při hledání nových terapeutických řešení se právě různé sekundární metabolity z rostlin ukázaly být bohatým zdrojem antimikrobiálních sloučenin. Například ginkgo biloba, neboli jinan dvoulaloční strom pocházející z Číny, je rozšířen po celém světě jako okrasný. Jeho semena byla používána k občerstvení a jako léčiva taktéž v tradiční právě čínské medicíně. Zatímco v průběhu minulého století se výtažky z jeho listů ukázaly v západní medicíně jako zdroj rostoucího farmaceutického zájmu souvisejícího se zdravím mozku. Mimo protektivní vlastnosti si ginkgo získalo větší pozornost výzkumných pracovníků i pro své právě antibakteriální účinky, ačkoliv hlavním zaměřením výzkumu byly vždy jeho listy. Jistý výzkumný tým se ale v roce 2019 zabýval starodávným předpisem semen ginka na kožní infekce na základě čínského textu ze 16. století a zjistil, že i obaly ze semen ginka a nezralá semena vykazují antibakteriální aktivitu proti určitým kožním patogenům, čímž zároveň ověřili jeho opodstatněné používání v tradiční čínské medicíně. Je nutné zmínit, že tento léčebný systém, myšleno čínská tradiční medicína, není zdrojem pouze antibakteriálních látek. Za zmínku stojí například artemizinin, jehož objev pro léčbu malárie čínskými vědci v 70. letech minulého století byl jedním z největších objevů medicíny 20. století, přičemž se uvádí, že samotný objev, výroba a klinické zkoušky artemizininu byly výsledky práce přibližně 600 různých vědců. Projekt vedoucí k objevení této látky byl zahájen v reakci na žádost severovětnamských vůdců, kteří během vietnamské války utrpěli těžké ztráty vojáků v důsledku právě malárie. Předseda Mao a premiér Zhou vyzvali proto k naléhavému úsilí o nalezení řešení, to znamená léčbě malárie. Existují zajímavé příběhy o tom, jak byl artemizinin extrahován z rostlin pelinku, ale je taktéž zajímavé, že ho čínští bylinkáři používají po tisíce let jako lék na mnoho nemocí. Nejstarší záznam, napsaný na kusu hedvábí, objevený v hrobkách z 2. století před naším letopočtem, popisuje peliněk jako lék pro léčbu hemeroidů. Z tohoto příkladu můžeme vidět, proč jsou dodnes přírodní látky největším zdrojem bioaktivních sloučenin, které mohou mít medicínské využití, a to již od počátku věků. Základy oboru bakteriologie, tedy vědy, jejímž zájmem je stavba, životní styl, systém a identifikace bakterií, byly položeny objevem malých živých tvorů, neboli animalcules, Antonie van Leeuwenhoekem v 17. století pomocí mikroskopu, který on sám sestavil. Koncem 19. století byly poté Robert Koch a Louis Pasteur vytvořit asociace mezi jednotlivými druhy bakterií a nemocí prostřednictvím propagace na umělých médiích a zvířatech. Louis Pasteur byl slavný francouzský mikrobiolog a chemik, průkopník v používání vakcín, jakožto prevence infekčních onemocnění jak u zvířat, tak ale i u lidí. Jeden z jeho raných úspěchů bylo vyvinutí vakcíny proti v živočišné výrobě významnému onemocnění antraxu, neboli sleziné, kterou vyvolávají bakterie Bacillus anthracis. A tato vakcína je v některých zemích používána jak u lidí, tak u zvířat dokonce dodnes.
Pasteur byl známý také tím, že demonstroval účinnost svých vakcín veřejně v rámci poměrně dramatických setkání. Například účinnost své vakcíny proti vzteklině předvedl i přesto, že v daný moment neměl vydané lékařské povolení pro testování na lidech. Avšak veřejná aplikace kousku míchy z králíka uhynutého na vzteklinu chlapci, kterého k Pasteurovi přivezla matka poté, co ho pokousal vzteklý pes, byla provedena. Louis Pasteur je také autorem obecných pravidel, která určují vztah mezi nemocí a organismem. Posléze Robert Koch, německý lékař a mikrobiolog, oficiální zakladatel bakteriologie jakožto samostatného oboru a nositel Nobelovy ceny za fyziologii a medicínu, objevil původce tuberkulózy, sněti slezinné a cholery. Rudolf Emmerich a Oskar Lev zjistili poté v průběhu 19. století, že zelené bakterie, které byly izolované z bandáží zraněných pacientů, brání růstu dalších mikrobů. A v dávkách poté pěstovali mikroorganismus, dnes nazývaný jako pseudomonas aeruginosa, a supernatant použili se smíšeným úspěchem jako lék. Oni vlastně dokázali, že bakterie, které způsobují jednu nemoc, mohou být lékem pro nemoc druhou. Na základě těchto experimentů byl následně vytvořen lék zvaný piocianáza, který byl vlastně úplně prvním antibiotikem, které bylo kdy použito v nemocničním prostředí. Jeho účinnost byla bohužel sporadická, nepůsobila stejně na všechny pacienty a piocianáza jako taková je pro člověka poměrně toxická. Šíření kapavky a syfilisu vyvolalo další experimentování s možnými způsoby léčby, zejména mezi vyššími vrstvami tehdejší doby, pokud se bavíme o 19. přelomu 20. století. Byly vyzkoušeny těžké kovy, respektive běžně se používaly těžké kovy, jako je například arzen, bismut a rtuť. Tyto kovy byly podávány buď systémově nebo lokálně pomocí speciálních injekčních stříkaček. Ačkoliv se symptomy těchto onemocnění, to znamená kapavky nebo syfilisu, zlepšily, vedlejší účinky se často ukázaly horší než onemocnění samotné. Já jsem pro jistotu obrázek žádný následku léčby, například rtutí, pro jistotu nedávala, protože by se to pravděpodobně publiku moc nelíbilo. A nejen proto, pro tyto vedlejší účinky byla potřeba po lécích schopných léčit takováto onemocnění více než velká. Teprve až když Paul Ehrlich začal pracovat na antibakteriálních účincích barviv, začala skutečná moderní éra antimikrobiální chemoterapie. Ehrlichův raný zájem byl především o vývoji různého barvení histologického vyšetřování tkání, během něhož však zaznamenal, že některé skvrny jsou toxické pro bakterie, a začal poté hledat takzvanou kouzelnou kulku, což je v německém folkloru zbraň původně navržená k zabíjení vlkodlaků. Salvarsan, chemická látka na bázi arzenu, objevená právě Ehrlichem a jeho týmem v roce 1909-1910, se ukázala jako účinná léčba pro již zmíněný syfilis a byl pravděpodobně, myšleno Salvarsan, prvním skutečně moderním antimikrobiálním činidlem, i když to nebylo antibiotikum v užším slova smyslu. Dalším účinkem úspěchu Salvarsanu bylo pobídnutí dalších výzkumníků a společností, kteří pomocí stejných technik hledali další chemické antimikrobiální sloučeniny. Zpočátku bylo toto hledání poměrně zklamáním a stezka neúspěchu po Ehrlichově smrti v roce 1915, která vedla k velkolepému úspěchu sulfonamidu ve 30. letech minulého století, zdůrazňuje důležitost samotného toho průmyslového prostředí pro objev moderních terapeutik. Gerhard Domack a vlastně jeho kolegové sledovali chemoterapeutickou cestu, kterou stanovil právě Ehrlich experimentováním se střídou určitých azobarviv. Domack použil myši infikované bakteriemi Streptococcus pyogenes, pocházející z pacienta, který zemřel na sepsi, a nová látka ukázala jasný příslib účinnosti.
první verze léku byly úspěšně použity k vyléčení několika lidských pacientů se strašnými bakteriálními infekcemi. A mezi těmi pacienty byla také Domagova vlastní malá dcera. A než byly vlastně oznámeny světu ty skvělé účinky. Patent na výsledný lék, který se nazýval Prontosil, byl udělen v roce 1935. Avšak prvotní výzkumníci si vlastně neuvědomili, že terapeutického účinku by bylo možné dosáhnout i použitím samotného sulfonamidu, který však nebyl patentován. Tento detail, v uvozovkách detail, je velice významný, protože nedostatek ochrany duševního vlastnictví proces distribuce Prontosilu značně urychlil. A do vypuknutí druhé světové války v roce 1939 byl sulfonamid k dispozici pod 33 různými obchodními názvy v mnoha různých zemích světa a do konce války bylo syntetizováno kolem 5000 různých derivátů sulfonamidů. A sulfonamidy tak byly první opravdově masově produkovanou skupinou antibiotik. Celkově tato antibiotická třída snížila úmrtnost během mezi lety 1937 až 1943 o 2 až 3 % a prodloužily délku života tehdejšího člověka o 0,4 až 0,7 roku. Fakt, že Sir Alexander Fleming je objevitelem penicilinu, je všeobecně znám, avšak jiní se pravděpodobně k tomuto objevu dostali ještě před ním. V roce 1870 Sir John Scott Barden Sanderson popsal, jak kultivační tekutina, která byla pokrytá plísní, brzdí růst bakterií. O rok později Joseph Lister experimentoval s takzvaným penicillinum glaucium a prokázal, že má antibakteriální účinek na lidské tkáně. A v roce 1875 poté doktor John Tyndall představil své experimenty s penicillinum notatum, což byl vlastně i ten bakteriální druh, se kterým potom pracoval Fleming, ale ten Tyndall už to uskutečnil v roce 1875. Nakonec v roce 1897 Duchenne pozoroval arabské chlapce, kteří pracovali ve stájích, jak ošetřují vředy plísní, kterou rozmnožovali na sedlech těch jezdeckých koní. Vzali tu plíseň, která byla posléze potvrzená také jako penicillin notatum a používali ji k úspěšné léčbě například tyfu, který byl indukován u morčat. Fleming si však asi jako jediný uvědomil, že penicilin má velký potenciál, ale při transformaci toho, co lze vykonat v laboratoři, do léku, který by mohl být široce dostupný, byly značné problémy. Pokusil se proto přilákat zájem chemiků po řadu let, až nakonec Flowery, farmakolog a patolog a Chain biochemik působící v Oxfordu publikovali v roce 1940 článek popisující izolační techniku penicilinu. Tento průlom nakonec vedl k tomu, že penicilin se stal slibným laboratorním nálezem a do roku 1945 byl již sériově vyráběn. Přičemž první vlastně pacient, který byl rutinně terapeuticky nebo kterým byl penicilin, prvními pacienty, byli vojáci bojující v druhé světové válce, pro které toto antibiotikum mnohdy znamenalo záchranu života. Proto je i v souvislosti s tématem dnešního večera tedy čas důležité připomínat si slova Sira Alexandra Fleminga, které můžete vidět na snímku. Po tomto startu se následujících 20 let, to znamená období mezi lety 1945 až 1965, stalo zlatým věkem objevování antibiotik. Zpočátku byly nejlepším zdrojem nových agent, jiné přirozeně se vyskytující mikroorganismy. A poté, co byl v roce 1944 izolován streptomycin ze Streptococcus griseus, což je organismus žijící v půdě, začalo něco jako celosvětové pátrání. Byli požádani například i křesťanští misionáři, aby z každého exotického místa, kam doputovali, které navštívili, poslali zpět vzorek půdy. Vzorek z Bornea v roce 1952 obsahoval Streptomyces orientalis, ze kterého byl nakonec extrahován vancomycin, velice důležité antibiotikum do dnešních dní, který byl následně k dispozici pro pacienty již v roce 1958.
Již v této době se však začala projevovat rezistence na antibiotika u různých bakteriálních druhů. A vědci zkoumali nové způsoby, jak tedy zlepšit stávající látky v boji proti této překážce. V roce 1959 vyvinul Beecher meticillin jako první beta-laktamové antibiotikum rezistentní na penicilinázu a spektrum aktivity a farmakokinetika penicilinu se zlepšilo také zavedením ampicilinu v roce 1961. Bakteriální inhibitory beta-laktamáz, enzymů štěpících beta-laktamový kruh, beta-laktamových antibiotik, pak byly poprvé identifikovány jako vedlejší produkt určitých bakteriálních kultur, konkrétně Streptomyces clavuligens a v roce 1976. Z nich byla posléze odvozena kyselina klavulová, která byla kombinována s amoxicilinem, aby se stala dodnes také velice významným a používaným koamoxiklávem. Jak byla k dispozici řada dostupných širokospektrálních antibiotik, výskyt infekcí způsobených rezistentními či multirezistentními bakteriemi se zvyšoval i nadále selekčním tlakem. Jak plynul čas, rezistentní infekce, jako je dnes velice rozšířený meticillin rezistentní Staphylococcus aureus či rezistentní enterokoky, byly pro lékaře stále náročnější určité infekce na léčbu. Takže vývoj antibiotik se přesunul, nebo pozornost ve vývoji nových antibiotik se přesunula právě k těmto bakteriím. Tady vidíme právě toho rezistentního stafylokoka. Milníky, které představují roky komercionalizace jednotlivých tří antibiotik, ale také vůči nim prvně pozorované rezistenční mechanismy, můžete vidět na této časové ose. Je zajímavé, že u řady antibiotik byla pozorována rezistence v laboratorních podmínkách ještě dříve, než vlastně dosáhla ta určitá antibiotika samotné komercionalizace. Toto můžeme vidět například u penicilinu, dále erytromycinu, vankomycinu a u třetí například generace cefalosporinů vyvinutých až v 90. letech 20. století. Poslední třída antibiotik, takzvané lipopeptidy, byla objevena po novém tisíciletí, avšak v tuto chvíli je lidstvo bez nové antibiotické zbraně vůči gram negativním bakteriím již více než 50 let. Z historického hlediska antibiotika používáme k terapii bakteriálních infekcí, jelikož jsou to především nenahraditelná terapeutika. Pro tyto účely byla antibiotika také od jejich objevení používána a při nevhodném používání antibiotik, jak jste již slyšeli, hrozí šíření rezistence, přičemž varoval již sám Alexander Fleming ve své přednášce při přebírání Nobelovy ceny za objevení penicilinu. Poměrně krátce po tomto objevu se i přesto začala antibiotika přidávat v podprahových dávkách do krmiv pro zlepšení produkce hospodářských zvířat. V Evropě se tak stalo v roce 1953 ve Velké Británii a tato praxe se velice rychle rozšířila i do dalších zemí. Vědomí o šíření rezistence však vedlo k postupnému omezování jejich použití, a to zejména v oblasti právě živočišné produkce. První zemí omezující používání antibiotik ke krmným účelům bylo Švédsko, které na základě tzv. Svonovy zprávy zakázalo používání totožného antibiotika pro humánní medicínu, respektive pro humánní terapii a ke krmným účelům. Následovaly další restrikce po celé Evropě. Ve Švédsku byla poté antibiotika pro krmné účely kompletně zakázána v roce 1986 a na území celé Evropské unie potom k roku 2006. Mezitím však tato rezistence stále stoupá a vývoj nových antibiotik se poměrně dost zabrzdil. Vážnost celé situace lze demonstrovat například na kolistinu, antibiotika poslední volby v oblasti humánní terapie. Používá se například u velice vážných popálenin. Evropská léková agentura jej proto zařadila na seznam kritických antibiotik a současně vyzvala státy Evropské unie, aby jej nepoužívali ve veterinární sféře. I přesto jsou však v současnosti nemalé nálezy rezistencí na kolistin, například v chovech drůbeže,
prasat a dalších hospodářských zvířat. Ve veterinární medicíně je kolistin používán více než 50 let k léčbě infekcí způsobených enterobakteriemi u hospodářských zvířat a částečně v důsledku vzniku rezistence i k jiným skupinám antibiotik se spotřeba kolistinu v posledních letech zvyšuje a on je tak dnes jedním z pěti nejčastěji používaných antibiotik u zvířat v Evropské unii. Jelikož, jak bylo tedy řečeno, antibiotická rezistence je celosvětovým nežádoucím fenoménem a jak můžete vidět na grafu v levém horním rohu, podíl zachycených bakteriálních rezistentních izolátů zlatého stafylokoka od doby zavedení antibiotik pro léčbu bakteriálních onemocnění neustále stoupá. Důvodem je, že se objevují stále nové způsoby, jakými je tato bakterie schopna odolávat různým druhům antibiotik a jedním z potenciálních přispěvatelů k této prohlubování vlastně této antibiotické bakteriální rezistence je také ten fakt, jak už jste slyšeli, přidávání antibiotik jakožto krmných přísad do krmných dávek hospodářských zvířat. V Evropské unii se u hospodářských zvířat dle nejnovějších údajů ročně spotřebuje 6,5 tisíce tun antibiotik. A jak můžete vidět v grafu v pravém horním rohu, patří penicilinová antibiotika stále k druhým nejčastěji využívaným, přestože například právě většina izolátů Staphylococcus aureus je vůči této antibiotické třídě léčiv rezistentní. V živočišné produkci se na území Evropské unie se zákazem užívání antibiotických stimulátorů růstu, vývoj a výzkum na poli antibakteriálních sloučenin, respektive látek se stimulačním účinkem na produkci zvířat a na omezení soustředí se také na omezení možného rizika kontaminace živočišných produktů právě při zastavení subterapeutického podávání antibiotik, jak bylo v předchozích dekádách zvykem. Mezi takovéto látky se řadí například fitogenní doplňkové látky, jako jsou skořice, tymián či černucha setá, esenciální oleje podporující růst trávení prospěšných bakterií, jako jsou různé esenciální oleje například z oregana nebo máty. Poté prebiotika, což je nestravitelný substrát podporující růst přirozeně se vyskytujících bakterií v trávicím traktu. A také probiotika, což jsou ony samotné trávení prospěšné bakterie. Dále se používají symbiotika, kombinace jak té probiotické, tak té prebiotické složky, různé jílové minerály či organické kyseliny. Užívání některých neantibiotických stimulátorů růstu, používaných za účelem zvýšení produkce na místo antibiotik, je v současné době však také omezováno. Příklady mohou být veterinární přípravky na bázi oxidu zinečnatého, u kterého je celková bilance přínosů a rizik negativní. Důvodem je skutečnost, že ta hodnota účinku oxidu zinečnatého zastavovat průjmová onemocnění nepřekračuje hodnotu jeho akumulační rychlosti v životním prostředí a riziko jeho potenciálního příspěvku ke zvyšování bakteriální rezistence. Jak již bylo řečeno, počet nových antibiotik za posledních 20 let znatelně poklesl v porovnání s předešlými desetiletími, oproti čemuž se naopak zvýšil výskyt multirezistentních bakterií. Proto jsou potřebné nové přístupy k léčbě jimi vyvolaných infekcí, mezi které se řadí také různé synergické interakce léčiv. Přínosy využívání lékových interakcí zahrnují například rozšíření používání antibiotika pro širší paletu patogenů, což je obzvlášť důležité, hlavně v případě různých závažných infekcí, u kterých je včasné zahájení léčby velice důležité. A samotné typy interakcí poté dělíme na synergické, indiferentní a antagonistické. Synergické interakce jsou takové, kdy účinek dvou látek dohromady je vyšší než účinek každé látky samostatně. Indiferentní interakce jsou potom interakce, kdy efekt dvou látek dohromady je shodný jako součet jednotlivých účinků látek dohromady. A antagonistické interakce jsou potom takové, u kterých je výsledný efekt kombinace těch dvou látek nižší než prostý součet aktivit těchto látek dohromady.
Synergické látkové nebo lékové látkové kombinace, tedy ty, které jsou žádané, jsou účinné obzvlášť u látek, u kterých byl jejich účinek sám o sobě identifikován jako slabý a proto nemohou být užity samostatně, avšak v kombinaci jsou poté dostatečné. Do této doby byly popsány a prozkoumány různé typy interakcí mezi léčivy a potravou či jejími složkami. Konkrétně jsou známy kombinace, jako je například léčivo a živina, kdy obecně velké množství léků interaguje s obsahem tuku v potravě. Proto je nutné je přijímat až v určitém časovém horizontu před požití potravy, či jako v konkrétním případě, kdy současné podávání fluorochinolonů a výrobku bohatých na vápník může snížit biologickou dostupnost tohoto léku, čímž se může zase zvyšovat rezistence na tuto skupinu antibiotik. Dalším možným typem interakcí jsou interakce mezi léčivem a potravinami, jako je například mnoho známých antagonistických interakcí mezi léčivy a grapefruitovou šťávou nebo sojou. Nejznámějším příkladem této interakce je poté grapefruitová šťáva, která může inhibovat střevní metabolismus více jak 85 různých léčiv. Třetí a posledním typem interakce je interakce mezi léčivem a bylinou, jako je například inhibiční účinek čaje či kávy na vstřebávání doplňku železa, interakce kumarinu, což je určitá složka heřmánku s varfarinem, která zvyšuje riziko krvácení či četné lékové interakce již zmiňovaného jinanu dvoulaločného, nebo také například třezalky tečkované. Jak již bylo řečeno, antibiotická rezistence je proces, během něhož mikroorganismy, včetně bakterií, získávají schopnost odolávat různými způsoby lokálním i globálním eradikačním postupům v podobě antibiotické terapie, která je aplikována taky vůči nejvýznamnějším původcům, například i zoonóz a alimentárních onemocnění. Koordinační skupina Spojených národů pro antimikrobiální rezistenci odhaduje, že v současné době na následky onemocnění, která jsou způsobena rezistentními mikroorganismy, zemře každoročně nejméně 700 tisíc lidí, přičemž asi 230 tisíc úmrtí je zapříčiněno multirezistentní tuberkulózou. Zároveň Světová zdravotnická organizace predikuje, že počet úmrtí spojených s rezistencí k léčivům by mohl do roku 2050 vzrůst celosvětově až na 10 milionů, z toho 2,4 milionu úmrtí v zemích s vysokými příjmy. Pokud samozřejmě nebudou přijata jakákoliv opatření. Určití autoři také konstatují, že i kdyby byla v příštích 10 letech vyvinuta řada sloučenin, které se zaměří na patogeny s nejvyšší prioritou a bude s nimi nešetrně nakládáno jako v předchozích dekádách, bude lidstvo stále ohrožováno antimikrobiální rezistencí. Abychom však neskončili černě, na závěr je třeba dodat, že naděje je a každý z nás totiž může konat, a to jednoduše tak, že si nenechá například předepsat antibiotika na virózu. Já vám tímto děkuji za pozornost.